Čauky, já jsem Mělky a dneska si zahrajeme školu. A víte, co já bych udělal? No, Mělky. Dej kecam. Já bych se proletěl tečkom do nightclubu, tady tady, někde by tady měl být nightclub. Žeriči. Jinak vydal jsem video, můžu vám říct, jak je to dlouhý, 15 minut a 11 sekund. 15 minut a 11 sekund, teď to tam nemůžeš dát. Vypni to! Ježiši, kde je ten nightclub? Nightclub? No já se k němu, jestli tak se tam portnu. No. Aha. To se sleduje, si myslí, tak like. Já sice nesleduju, ale i tak to like znám je. Jej, nakonečně už jsem tady. No tak nejsem. Tak se tam jdu partnout. Už na to nemáš nervy? Jo. Aha. Game. Nightclub. Pau, nechci. Kde je nightclub? Jo, nightclub tady. Je? Můžu se tam teď ptát. Je. Co se to stalo? Reset. Co s tím stalo? Tohle se mi teď stalo. Haló? Lidi, počkat. Tak, už jsme tu. Paní se sádošky žere, jako vypadala, nepochopí. Takový pozná dobrý víno. Sámek smáří, vyšlo by neví, ty počívají a jinak než. Jedu do nightclubu a nevím, kde to čistá je. A kde je nightclub? Nevím, jedu do něj. Jedu. No, tak jak do něho jedeš, když nevíš, kde je? Už jsem ho našel. Holka, vypad. Tak, no. Lidi. Tak, už jsme tady, vy to slyšíte. Lidi, co bylo? Víte, co se stalo naší mamce? Mojí mamce? On prostě nebydlí na druhém patře, to je docela dost vysoko, ale na ní skočil prostě až na balkon koník. Ten koník musel mít Sanex. Jo no. On by to jinak bez něho nedal, určitě. Já tančím flash. A ty tady vidíte. Vidíte? Jo. Tohle je Happy as a Matterfoot, to je Richie. Té době, když jsem si dělal Happy as a Matterfoot, tak jsem neviděl, že budu natáčet, protože jsem ho nedal. Jo, jak? Nebyl si. Richie hraje? Já to myslím, že neměl. Tak proč se nespomene? Světí 1000 robotů. Jo, aha. Tak ten si na to nenašetříš. Proto se fakt nebudu šetřit. Jdeme stejně. To nic neděláš. Já flash. Jo, úžas, to dělá. Tohle nedáš, co? Já jsem nic nevěděl. Trfe? My
Tak já jdu Co někam teď jinam. dělám? Jo, tohle. Já jdu někam jinam. To si třeba můj kryptokárty. Jinak máme s nějakým kryptokárty, že? Jo. Nevím, jestli nějaký pořádně, ale jo. A já? I? Nebo tam celá ta Francesca, ale bylo tam něco ze začátku? Nevadí? Je, oni dali jinak to řízení. Jak? Koukej. No, jako na počítači se to řídí jinak. A já jsem uvíz. Jana, dejte odběr Mňaukymu a my Ano, se byl vám bych chtěl rád. Mňauky říct. Jo, dejte odběr, like. A ještě něco. Jak vidíte, tak Triple se mi sekla. A prosím vás, lidi, Mňauky už to říkám po několikátý, ale Ale jo, prosím vás, jak můžete být, jako, já mám 2 kanály, já už na jeden nenatáčím, u který je obrázek takový, vypadá to tak, že stojím na schodech. Tak prosím vás, přiklikejte ty odběry na ten druhý, na kočičku. Tečička! No a ty Riči, pojď sem. Já jedu, nevím, kde se jedu. Já jsem tady u školy, tak se portni. Čau, Mucho. Jo no, tady lítá formoucha, no. Já vám to Nenatáčel jsem stopnu. dnes. A tohle by bylo všechno a čau.